Ahoj přátelé, vy co mě znáte, tak mě znáte, vy co mě neznáte, tak moje jméno je Míra a já bych vás chtěl představit nový projekt, nebo projekt, ono to tak nový není, ale víceméně nový content na YouTube, protože všichni, co mě dobře znáte, tak víte, že se hodně času pohybuju za hranicema, ať už je to Německo, Polsko, Rakousko, Itálie, občas Švýcarsko, no víceméně tohle to je všechno, plus minus. Ale co tam děláme? Co tam děláme? Já už více než 2 roky se věnuju nějakým individuálním dovozům zvozů z zahraničí. Dokážu tady vlastně to auto připravit na technickou pomoc vlastně jak s technickou, tak vlastně s přihlášením. A zároveň i ty auta v zahraničích, tak děláme vlastně kompletní prohlídky. Já jsem dlouho přemýšlel, jestli víceméně tohle video točit nebo netočit, a tím, že víceméně pořád sedím přes týden v autě a pořád poslouchám něco, no tak samozřejmě jsem si nemohl nevšimnout, že David Kubert začal točit na YouTube. David Kubert je všeobecně známý dovozce a dělá to několik let. A já jsem měl taky takovouhle myšlenku, bohužel pak k tomu jako nedošlo, když jsme vlastně začali točit na YouTube ohledně vlastně driftu a tohohle z toho. A pak přišel David s tímhle s tím, tyjo, říkám, tyjo, super nápad, no jenže tak jak to bývá, tak práce, čas neřešíte. No a samozřejmě najednou jsme dospěli k tomu, že jsem zjistil, že už mám přetočených asi 5-6 aut z nějakých prohlídek. Mám tam teďka to, co vám tam teďka střihnu, tak je zrovna z Polska. A tímhle s tím bych vás chtěl se mnou pozvat na prohlídky automobilů, abyste věděli, na co si dát pozor, jak ty auta vypadají u nás, jak ty auta vypadají za hranicema, víceméně. Jenom rychlej session z toho, co bylo v uplynulých týdnech. Já jsem zrovna včera byl v Norimberku, byli jsme tam, stihli jsme čtyři auta, z toho se kupovalo jedno auto. Ze 4 aut se kupovalo 1 auto. Asi všichni víte, jak to je v dnešní době s čipama a s novýma autama. To je samozřejmě problém a na základě toho, že se nevyrábí nový auta, tak i ty starší ojetiny jsou prostě dražší. A bohužel ty dražší auta nemusí být ještě tak kvalitní, nemusí být v takovém dobrém stavu, takže já jsem jako většinou dost velký odpůrce veškerých car verticalů a tohle z toho, protože jsme třeba teďka před měsícem asi, tak jsme kupovali Ačkovýho Mercedesa, který měl být úplně v pořádku, úplně v topu. Přijeli jsme na místo podle car verticalu samozřejmě, protože zákazník si to udělal vlastně celý ten car vertical, tak podle car verticalu samozřejmě úplně super auto, prostě asi 150 tisíc to mělo najet, to teda to, no a přijeli jsme tam a měla by to být vlastně úplně auto jak, bez jakýkoliv nehody, bez ničeho, no a přijeli jsme tam a co se nestalo, celý předek rozklížený, vlastně lakovaný oba dva blatníky, vměnění světla, maska a vlastně byl chycený levej přední nos, nebo přední nosník vlastně levej. Takže z toho důvodu je samozřejmě ideální, aby lidi využívali tuhle službu. Vůbec tady nejde o mě, samozřejmě byl bych rád, i kdyby se tohle chytlo, ale já víceméně i kupuji auta pro mě, kupuji auta pro... Začalo to tím vlastně, že jsem jezdil nejdřív s kamarádama, pak s rodinou, pak se známýma tohle a pak se to tady hodně rozkřiklo a tím pádem teďka už jezdíme dost pravidelně i pro zákazníky a nebo i pro vás. Takže tohle to je ono, tohle to teďka víceméně děláme, moje standardní zaměstnání stále zůstává, ale tady to je takový hřebíček, který bych chtěl zvětšovat, baví mě to hrozně moc. V současné době máme úplně kompletní vybavení na jakoukoliv diagnostiku, na jakýkoliv auto, jakoukoliv originální diagnostiku, ať už je to koncernový auto, ať už je to BMW, ať už je to Mercedes, všechny tyhle ty značky. Máme kompletní diagnostické vybavení i v rámci jako diagnostiky laku, lakoměrky. A
A hlavně máme zadek. Zadek, zadek. Ať se tomu všichni budou smát nebo nebudou smát, tak zadek při testovací jízdě vám odhalí spoustu problémů, protože vlastně tím zadkem vycítíte, co to auto dělá, co by mělo dělat, jak by mělo zatáčet, jestli někdo něco nebouchá, necvaká a tak. Takže tohle to my teďka děláme a já bych vás chtěl vzít sebou do Polska na první prohlídku, kterou vám vydám. Přemýšlím, co tam teďka je. Já myslím, že jsme tam byli na nějaký ovci a ještě na něčem. Ty bogo. No, to je jedno. Takže neberte si z příklad z takových aut. Myslím si, že ovečka, že byla jako moc hezká. Nevím, jak je to ani možný, ale byla docela hezká. Myslím, že to byl 2 litr, nějaký bílej, bohužel teďka je březen a tohle se točilo mě možná někdy v listopadu nebo něco takového. Já jsem to tady teďka dohledal totiž v počítači a už mi to nedalo, protože mám chvilku, tak mě napadlo, že bych vám tohle vydal. Zároveň jsem k tomu třetímu měsíci udělal konečně jsem udělal nějaký facebookový stránky, takže kdyby vás to kohokoliv zajímalo, napište si na Facebooku Mírovi Káry. Po případě mě můžete kontaktovat, dám link dolů do popisu, tam bude veškerý info ohledně dovozu, ceníky a takový ty všechny klasické věci, co k tomu patří. Takže pojďte se s námi podívat, jaký se auto vůbec dá koupit v Polsku. Tak jo, čus. Tak, jsme na místě. Takhle to vypadá zatím. Zatím to vypadá jako moc hezký auto. Koukali jsme tadyhle hnedka, že to má nalepovaný ty. Jak to vypadá takhle. Moc hezký auto zatím. Neprobíhali jsme to zatím lakoměrkou a diagnostikou. Nepředu celkem zánovní brzdy. Úplně bez minimální hranky. Gumy 21, paráda. Zadek taky úplně skoro nový gumy. A rok. Tamhle. Už se nás všimli. Horší je, že na té bílé není úplně vidět, jestli se to lakovalo nebo nelakovalo. Je tak jako jediný. Zepředu hezký auto. Tohle to někdo fakt jako hodně nevymyslel. Ale to se prostě dělá i ty plasty do kyslarny. Takže tak už jde pán. Tak, startovat. A má to ne, to teda 187 tisíc. Trošku horší start, ale jinak už docela dobrý. No, jinak moc hezký auto, tady dodělávám nějaký podsvícení. Trošku tam škvrndá asi pumpička. Už jsme domluvený, to už se koupilo. To se ozývá. Zrovna je to asi v těch kilometrech, kde je potřeba to udělat. To jsme na to koukali. Ale... Ale jinak prostě hezký auto. Hezký auto, nepotrhaný sedačky, moc hezký interiér. Auto má nějaký snížený podvozek teda, jsem na to koukal. No, zánovní přední, sice nějaký fuldy, hezký kotouče, potom nějaký ten plastidy, která na těch kolech, což je teda strašný, ale jak to asi jde. Tak doufám, že se nic nepokazí, protože bohužel je to technika a to se vždycky může něco stát. Vypadá jako hezký auto, fakt. Máme další den, několikátý, já vůbec nevím, jak vám to tam budu dávat nebo nebudu. A jsme na poslední benzínce před Polskem a dneska se jdem podívat na další dvě auta.
máme tam od zákazníka Fabi, Monte Carlo a Superba. A vlastně, když to všechno dobře půjde, tak tam budou ještě jedno auto, ale na to čekám, až mi odpoví vlastně člověk. Takže uvidíme, je pátek, já bych dneska nejradši byl hned doma, takže už takhle je to asi 6 hodin cesty a uvidíme, co z toho nakonec vypadne. 100% budeme vidět Fabi, to je 100%, to je vlastně pro bráky známýho a pak vlastně bychom měli na toho Superba, ale doufám, že to prostě všechno stihneme. Takže to dneska výjimečně Polsko. Obě auta jsou z Německa, provoz. Takže uvidíme, jak to vybrat. Jsme na místě. Tam už nám to stojí. Ne, už jdu do auta, protože mě to nebaví. Protože auto je po kroupách, klasicky. Vůbec se mi nelíbí. Ale bratr to chce jako daily. Takže asi by to jako chtěl. Ale co je úplně jako numero uno teďka, to se stalo. Frér teda z toho vylez, z toho auta. Zavřel dveře, auto se zamklo. A auto má nastartovaný motor. A prostě nejde otevřít. Takže super, takže buď to je tam nějaký problém se zámkama, nebo něco, to sám jako je špatně, no. Protože tyhle koncerny to dělají, když jako odemknete auto, nevezmete za kliku, jak se zamknou, ale u tohohle z toho jsem se s tím nesetkal. Takže auto teďka tady stojí nestartovaný, ty vole. A čekám, jako jestli teda, co bude dál. A jinak mi se auto teda moc nelíbí. Kapota, blatník, lakovaný a brzdy, nic moc stav. Střecha po kroupách, celý auto po kroupách víceméně. Předek rozklíženej. No a teďka tady čekáme, tady... Já pěr dole, nevím, co jste slyšeli naposled, prostě tady stojí to auto, je zamčený, chodí kolem toho a pořád se nic neděje, takže jsem zvědavý, jak se tohle z toho ukončí. Už bych klidně jel, máme tady ještě toho Superba, pán teďka přestal odepisovat, takže dobrý, a když by jako jední to nevyšlo, tak je super a máme volný pátek, ale stejně to trvá se 6 hodin, takže klasicky dlouhý den, ale dobrý. Takže tak, Fabie Monte Carlo. Tak, takhle to vypadá. Samozřejmě úplně jiný blatník. Tady vidět, jak se to krásně lakovalo, celý nárazník je dělaný. Vrtka dávaná jiná. Nějaký problémek. A nárazník samozřejmě se lakoval jednou zalepený. Brzdy na šrot. Brzdy jsou v háji, desky teda tam jsou, to nechápu, teda že to někdo úplně dojede, úplně takhle do mrtky. Další věc je hír. Další. Nevím, jestli tam bude vidět úplně. A zadní nárazník taky lakovaný. Tady je vidět krásně, věštička. Tady to vůbec nenapojuje. Tady taky, že jo, lakováno. Tohle je to špatný, hezky špatný. Tak, jinak by to mělo být po nějakých rozvodech nečipovaný. Prosím, co vysázím, to si to někdo odveze. Ale tady zase klasika. Nalakovaný, hrana, nic. A vlastně už odsadě to dávaný, jiný blatník, jo? Tak, přátelé, tak jak to občas bývá, tak samozřejmě se zase všechno úplně změnilo. Nakonec zákazníkovi se auto nelíbí, mně se teda taky úplně nelíbí, ale nakonec si ho koupil můj bratr, takže mu se líbí a tak, takže auto jako takový není úplně hezký, jo, má jako dost kosmetiky, ale technicky jako v docela dobrém stavu, potřeba udělat přední zadní brzdy, něco by nešlo udělat. A ukecali jsme teda jako obrovskou slevu, ukecali jsme přes 720 euro asi. A takže auto koupený, pohoda, easy win, akorát co je zase klasický průser, takže je pátek, teď už je skoro půl čtvrtý, no a další prohlídky samozřejmě nebyly, super. Pán se Superbem
nějaký akutní meetingy a měli jsme tam ještě jedno auto a ten frajer mě přestal zvedat telefony. Takže i tohle to se stává, takže bohužel, tak jsem docela rád, že máme aspoň tady ten pekáč. Zvědají, co s tím bratr zamýšlí, to nevím, myslím si, že se ho nechá do práce, ale jinak jako za ty peníze asi vlastně dobrý auto. Takže tohleto teďka děláme, nebo dělám, a já nevím, jestli z toho mám točit nějaký videa, no. Prostě těch aut jsme poslední dobou viděli jako dost velký množství. Vlastně minulý týden, tak no minulý, předminulý týden, tak jsem byl v Mnichově, ten stejný týden, tak jsme byli ve Stuttgartu a vlastně ten týden předtím, tak jsme byli v Norimberku, jo, takže tak, aut je teďka všude jako hromada, zase trošku, dá se říct, něco jako jsou, nějaký inzeráty, ale ze 6 aut se koupilo jedno třeba, v tom Norimberku, tak ze 4 tak se nekoupilo žádný. No a teď jsem docela rád, že už jako jedeme domů, že vlastně to nedopadlo, já vím, že to je jako trošku blbý, ale jsem docela rád, že nic nedopadlo a my už jsme jako v Česku, což je super, kde jsme zase stávali ve 2 hodiny ráno a to, takže tak a no dneska ještě mám tam nějaký auto na nějaký úplně běžný servis a jakmile to dotočím, tak vám natočím video o tříce. A o tom, co bude a nebude. To bude určitě ještě dneska, se pokusím to dát dohromady. Já vůbec ani nevím, co tam je přetočený, nebo není, sakra, vůbec to nepamatuju a jsem úplně degeš, ale nějak to myslím. Takže tam stojí ta krásná Fabie volakovaná celá. Ale jo, asi jako za tu cenu prostě jako asi hezký auto. Dvojkovka 1.6 TDI, nějaká jako lehce nalitá, přední zadní nárazník lakovaný, přední zadní to, tady paní nás bourá asi za chodečku, tady ale hroznýho místo, takže doufám, že to vytočí. 3, 2, 1, mrt, ne, tak nic. Přední zadní nárazník lakovaný, podlevinka všechno sedí kilometry, auto nehlásí jako víceméně žádnou chybu, technicky je to v dobrém stavu, když opomenu teda ty kotouče na výměnu a jsou na tom docela jako hezký gumy a všechno, jo. Takže takhle, tak my už jedeme, tak se mějte zatím krásně.